Jupi, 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 jupi. Ahoj, co tu děláš? Vrátil ses brzy? Promluvme si. Bude vážné? O co se jedná? Víš, těžko se mi o tom mluví, ale začínám mít pocit, že si mě začal podvádět. Jak jsi na to přišel, takhle mě obvinovat? No, i když něco na tom bude. Ale přísahám, bylo to jen jednou. Ty jeden hajzle. Co? Proč jsi tak zlý? Promiň, ujel mi nervy. Já to tak nemyslel. Ale řekl jsi to. Zranil jsi mě. Takhle je to vždycky. Ty už se nikdy nezměníš. Harry. Ale víš, že jsem se vždycky chtěl změnit. Že to nejde. Je to nemožné. Ne, není svůj krásný obličej. A zase se hádají teplouši. Can the child within my